A tak bych pozval na pódium kapelu Jezdci. Jezdci je taková zvláštní letitá kapela. Hrála na jedný z prvních přehlídek, ale moc jako nekoncertovala, to je pravda. A potom mě taky vyčetli, že vlastně já jsem příčina toho, že jsem tu kapelu jaksi pohřbil. To nikdy nebylo mým jaksi cílem, ale oni mě to vysvětlili. Když odešel Pytlák z naší kapely, tak já jsem hledal benžistu. A tak jsem sáhl do kapely Jezdci, kde byl Honza Pauzár, že jo, s benžem. Přetáhl jsem ho, hrál s náma, přijím 2 roky. A pak jsem se dozvěděl, že Jezdci se tím pádem rozpadli. Ale rozpadli se tak, že vlastně existují dodnes a schází se na různých večírcích, na takových narozeninových pantry. Prostě hrají dodnes, naposled hráli, kdo chodil na Čechry, tak hráli na Čechru taky. Znělo to velice pěkně, jich takovou silnou stránkou byly vokály a já doufám, že se už teď zvednou, abych teď nemusel tak dlouho mluvit a přijdou sem a ještě nám pár písniček ze svého repertoáru předvedou. Honza Pauzár, Eda Jelínek, Venca Jašek a Jindra Sedláček, Jezdci. Jsou možná hezčí řeky, mají větší cvět.
zkrátka. Jsou možná země, kde je voda modravá, a nebe modravé a hory modravější. A přes svou zemí navždy bude Morava. Jsou možná země, kde je voda modravá, a přesně nejsou drahé tak, jak ta země zvejší. Svoji lásku.